minulém díle The Walking Dead jste viděli. Omi the second. No. Omi Junior. No. You have to admit it has a ring to it. What if it's a girl? Then we name her Krista. But I'm Krista. I don't want to call her Krista. That's just confusing. Krista je těhotná. Clementinka teda našla Omida a Kristu. You're stupid. Takže znamená to, že nám neublíží. Get out. Možná. Oho. A Krista už je hubená, to znamená, že porodila. Ale kde je sakra to dítě? Tak jo, takže Krista se teda šla podívat po nějakém dalším dřevě a my máme udržovat ten oheň tak nějak v provozu, jestli se to tak dá říct. A máme kontrolovat, jestli hoří. Wow. Ne. Musíme nějak vystrašit, přesně. To je sice pěkný, že jsme je vyrušili, ale teď jdou ještě po nás. Super. A je to vyřešený. No ty kráso. Víte, ze které hry je toto menu? Ale ne, dělám si srandu. Vítejte u druhého dílu našeho Let's Play ze hry The Walking Dead Season 2. Co se stalo v minulém díle, jsme si mohli všimnout na začátku tohoto videa v sestřihu, který jsem vytvořil. Já tedy doufám, že vám to aspoň minimálně osvěžilo paměť a my se rovnou můžeme vrhnout do pokračování příběhu. Jistě víte, jak mi to vždycky trvalo v minulé sérii, když jsem vám se snažil povědět, co se stalo v minulém díle, a tohle mi hodně ulehčuje moji práci a taky to dost šetří čas. No ale je super, že to Clementinka zvládla, protože my jsme ji opustili v momentě, kdy spadla do té vody a proud řeky ji odtáhnul někam do neznáma. Jenomže nevíme, kde je Krista a nevíme vlastně ani, co se stalo s tím dítětem, který Krista porodila. Dobře, máme tady zase konečně gameplay a to promo 20-minutový, který jsme hráli vlastně v minulém díle, bylo sakra dlouhý. Každopádně, teď už jsme někde na pobřeží a je ráno, což znamená, že jsme spali v podstatě celou noc, což se divím. Takže máme tady kánoj, která je zřejmě potopená, no zřejmě, ono je to očividný. Je potopená, takže se jenom podíváme, co nám k tomu Clementinka řekne. Aha. Takže ten proud řeky je zřejmě tady hodně silný a ta kánoj je rozpůlená. Tamhle někde je dokonce kámen a na něm byl právě ten... Na něm byla ta druhá polovina lodě, nevadí. Taky tam byl nějaký člověk, ale ten už byl asi nejspíš mrtvej. Tak a tady jsou schody, na který se teda můžeme vyšplhat. Tak to jdeme zkusit. Aha. No jo, Clementinka sice vyrostla... já jsem si myslel. Sice vyrostla, ale pořád není asi dostatečně velká, ale přece jenom na to vyskočila. Šikovná holka to je. Krista, are you there? Tak, teď jsme se zeptali, jestli je tady Krista, protože jsme samozřejmě něco slyšeli, ale nemyslím si, že by to mohla být Krista. Tady to je mrtvej zombík a pokud se nemýlím, tak je v něm zapíchnutá nějaká cedule, přesně tak. Tak jo, a nějaká ještě jiná volba tady zřejmě není. Takže nezbývá nic jiného, než prostě vejít do lesa. Odsud se ozývaly ty zvuky.
Wow, ale my jsme vlastně kompletně bez zbraně, kompletně bez batohu, kompletně bez Christy, kompletně bez všeho. Každopádně máme tady k prozkoumání nějakou výstrašnou ceduli. Tak se podíváme, co nám tady píše. Aha. No a měli bychom se vyhnout vlastně tady té havěti, která tady žije. Dobře, to by neměl být možná žádný problém. Tady se teda zkusíme zase nějak přešplhat přes ten strom, super. No a můžeme pokračovat, tak jo. Co tady bylo dál? Mně se tady předtím ukázal ten kroužek pro had, ale už bohužel nic nejde. Nevadí. A, aha, asi je listopad. Fouká takovej nepříjemný studený větřík. Klementince je zima, no jo. No ale ty zvuky tady pořád jsou. Buď nás někdo sleduje a chce se nás potom dát třeba k večeři. A nebo je to někdo živej. Ale tohle byly momentálně nějaký havrani. Takže to mě samozřejmě vůbec nevylekalo. A my můžeme pomalu pokračovat na nějaký místo, který něco spustí. A pozor, tohle vypadá na zombíka, který je v nějaký pasti. Určitě se... Ne, to není... Oh, to je pes? Pes sem? It's okay, boy. It's okay. Je to dobrý chlapče. Podívat se na tu jeho... co mám udělat, sakra? Tak se skválně podíváme, jak se jmenuje. Sam. Výborně, sice jsme to už věděli, ale Klementinka to ještě nevěděla. Tak, podívali jsme se na obojek. A to je celý, už jsme kamarádi. No, tak aspoň, že tak. Aha. Sam, where are you going? Wait up. Přesně tak, počkej na nás. Ty máš 4 nohy, jsi rychlejší. Ale očividně nás někam chce zavíst. No ale, já bych řekl, že sem nemá žádnýho majitele. Přece jenom už vypadá dost opuštěně a je hlavně hodně špinavý. Dobře. To vypadá jako fajn plán. Podíváme se po jídle, máme hlad, to je samozřejmě. A možná, že potom necháme nakrmit i sema, jestli nám něco zbyde. Dobře, takže je tady toho zase strašně moc. Každopádně, nejdřív se podíváme do koše, možná tady něco bude. Uvidíme. No, musíme to zkontrolovat všude, to je samozřejmě. Tak a... Dobře, jdeme to zkusit. Třeba se tam něco objeví, kdo ví? Oh my God. Thank you. Možná jsme našli nějaký fazole? Look, Sam, I can. Now I just need something to open it. Aha, takže teď potřebujeme nějaký otvírák, se kterým bychom to mohli otevřít. To by mohlo být schovaný tady někde ve stanu, co myslíte? A nebo v karavanu? Nebo v dodávce. Můžeme to zkusit. Takže, dodávka. Jdeme to prozkoumat. Aha. Looks like they were a happy family once. Takže jsem je opravdu opuštěný. Bohužel teda. I když teď už vlastně není. Teď jsme jeho majitelé my. No jo, ale je to škoda. Ta rodina někam zmizela. Možná už jsou to zombíci, kdo ví. Každopádně jsem zůstal sám, no. Tohle byly asi hračky té holky, která tady žila s těma rodičema a... že bychom se zahráli se Samem nějakou hru? Hodíme mu třeba tady ten talíř, co myslíte?
Tak schválně, jestli umí aportovat. Jasně. Wow. Okay, bring it back. Good boy, Sam. Tak to jo. Dobře, takže se Samem jsme si teď zahráli. A hele, co je to tady? Další konzerva. Ale ta už vypadá, že je otevřená. Nebo možná ne? Jo, je prázdná. Dobře, musíme se teda zaměřit na nějaký ten otvírák a tohle je teda letající talíř a teď se můžeme podívat do stanu. No ale teda... Vypadá to, že to je hodně dlouho už opuštěný. To by mě zajímalo, jak ten sem tady mohl vydržet takhle dlouho, hlavně jako pes. To je obdivuhodný. Jasný, moc z toho stanu už nezbylo. No dobře, takže tady, ou. Jsem asi někoho zahlíd? A nebo cítí nebezpečí, protože přece jenom mají takový trošku lepší čich. Ale není dobrý, aby štěkal, to v žádném případě, takže jdeme mu hnedka říct, aby to nedělal. Protože, jestli si pamatujete, co se stalo v minulý sérii, když jsme dělali hluk, tak určitě víte, že to není dobrý. Tak jo, ale on štěkal jenom na zombika, který už je dávno mrtvej. Ne, není mrtvej! Aha. It's okay. We're smart. He's not. We're smarter than all of them. Přesně tak, jsme chytřejší než všichni z nich. Každopádně Klementinka měla celkem zajímavý poznatek, že tady ten chlápek byl zřejmě kousnutý do ruky a protože věděla, co se stalo Leemu, i když si tu ruku useknul, tak řekla, že to nikdy nepomáhá. Dobře, takže prioritou bude ten nůž, protože je to švýcarák, se kterým, nebo ve kterým 100% bude dokonce i otvírák. Ale jak to z ní dostat? No, jediná možnost bude prostě potom šáhnout, tak to jdeme zkusit. Ne, ten zombík nás nenechá. To je hajzl. Takže budeme ho nejdřív asi muset zabít. Nějak. Uvidíme jak. Hey, it's okay, boy. He can't hurt us. Think he had himself tied up, or did someone force him to do this? To je divný. Jak to mám sebrat? That looks like it hurt. I bet we could open the can with that, though. No, určitě, že to s tím otevřeme. Ale jak mám sebrat ten nůž? Odejít nemůžu, tak to prostě musím zkusit ještě jednou v tom případě, ale ten zombík mě nenechá. Oh, hele, teď, ne, nejde to. Takže zombíka musíme zabít. Dobře, ale jak? Oha, tady je dokonce ještě větev, tý jsem si vůbec nevšim. Tak teď to půjde. Teď je to jasný. Musíme zaměřit přímo do hlavy. Tak. Nice. Jo, Klementinka už je velká holka, ta se o sebe dokáže postarat. Lee to naučil pěkně. Tak jo, ale zombík má taky výdrž, takže ho musíme prašit ještě jednou. Dobře. A už, no jo, už se mu určitě motá hlava. Tohle bude poslední rána, řekl bych. Teď mu zlomíme lebku. Tak. Jo, tak nic, tak naposled. Teď už ani skoro nedejchá. A je to hotový, výborně. Teď už určitě nevstane. Jo, to je pravda. Musíme se držet od nich trošku dál. Protože oni mají taky nějaký určitý dosah, že jo? A jakmile nás... Možná i škrábnou, to vlastně nevím. Ale jakmile nás kousnou, jsme v háji. Pořád pěkná kudla. Dobře, a někam se dostáváme. Tak, ale sama si jakože přikivuje. To je pěkný. Dalo by se říct, že máme vlastně novýho kamaráda, novýho parťáka.
Please don't be bad. Tak a teď už jenom doufáme, že to jídlo uvnitř té konzervy není zkažený. Tak jo, píchneme do jednoho místa. No jasně, že to jsou fazole. Do druhého místa. A to jsem slyšel, že fazole v konzervách vydrží strašně dlouho. Nevím, co je na tom pravdy, ale jestli je to pravda, tak je jasný, že to je všechno v pořádku. Tak, díky bohu, super. A můžeme hamat. A jsem má taky hlad. Jo. No ten už asi taky dlouho nejet. Are you hungry? Nakrmíme psa, 100%. I guess you are pretty hungry too. Určitě no. Tak jo. Jo, klikneme na něj. A trošku mu dáme. Hey, don't eat it all. Oh! To je hajzl! Wow, to ne. Co teď? Wow. Do prči se nesijám. Ne, nožem ne. Prosím ho. Ježíš Maria. Tak to jsem nedomyslel. Dobře, musíme se podívat hnedka doprava. Tak, a je to tady. Musíme se podívat hnedka doprava a zkusit ho fláknout s tou konzervou, anebo ho nějak odlákat, cokoliv. Tak, jasně, tak, aha, možná, že už by byl v tomto případě lepší, řekl bych. Ne, určitě ne. Tak. A co teď? No jo, hladový pes, to není nikdy dobrý. Ale ne. Ne, nemůžeme ho nechat se trápit. Fuj. Tohle je tak nechutná scéna. No, tak aspoň se už netrápí. Fuh. Ale my na to taky nejsme dobře, jestli ještě měl vzteklinu. Musíme najít nějakou dezinfekci. Začátek hry a já už jsem měl dvakrát slzy v očích, tyjo. Fuj. Ale je to škoda, že autoři nezačlenili toho psa víc do příběhu. Přece jenom vytvořit si třeba k němu nějaký city a potom s ním procházet celý příběh a víceméně se třeba o něj starat a hrát si s ním a všechno tady to ostatní, myslím si, že by to bylo pěkný zpříjemnění, pěkný zpestření, no. Škoda, velká škoda, ale co se dá dělat. Asi rozhoduje, kam má jít, nebo... Jo takhle... Ona je ztracená. Sice o rok a půl starší, ale pořád malá. No wow. Já jsem si to ale myslel, že krev je určitě přivel. No, to není dobrý. Já jsem si myslel, že krev je přiláká. Ale jsou tady jenom dva. To by zas takový velký problém nemusel. Ale ježiš, naším úkolem je utíct. No a jestli ztrácíme vědomí, tak to taky není zrovna nejlepší. Ten zombík je dokonce rychlejší než my. Wow. Tak jako kam mám jít? Ale ne. Kvečko, dobře.
to by mělo jít. Tak, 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 ale teď je to daleko těžší, teda. Pane bože, ou. Takže máme tady nějakou pomoc. To je super. Tak jo, těch zombiků teda bylo 100% víc než jenom dva. Tak a dostali jsme nový achievement na cestě. I think we're safe. Dobře, takže teď si myslíme, že už jsme v bezpečí. No, doufejme. Já jsem tady ty dva chlapky viděl právě na screenech, když už Telltale Games ještě se snažil navnadit lidi vůbec předtím, než hra vyšla. Tak a teď se nás ptají, jestli jsme v pořádku. Nemyslím, že nejsme. Ale, teda nemyslím si, že jsme, ale chodit můžeme. Oh, was that so? Because last time I saw you could barely crawl away from that lurker back there. Look, you're in bad shape, kid. Aha, ale jsme v hodně špatném stavu. No, ten pes nás pokousal, no, takže prakticky krvácíme. A jestli měl ještě vseklinu, fuj. Hrozná představa. Co tady děláme? A kde jsou lidi, se kterými jsme tady byli? Jsem sama, ztratila jsem se, byli jsme napadeni. No, byli jsme napadeni, to je víceméně pravda. We were cooking some sort of weasel. They attacked you for a weasel? Damn, that is low. They didn't mention any names, right? They weren't searching for anybody. Aha, a teď jsme mluvili o těch útočnících, kteří na nás zautočili. Well, říkali jsme, že na nás zautočili vlastně jenom kvůli jídlu. A tohle je Peter. My jsme Clementinka, to víme. It's nice to meet you, Clementine. But for now. Jo, a vezmou nás do naší skupiny. Dobře. A What is it? She's been bit, man. Fuck. What are we gonna do here? No, it was a dog. I didn't see any dog, Clementine. Come on. Ježíš, oni nás teď Ježíš Maria. Ne, prosím, věřte nám. Oni nás teď podezřívají, že jsme byli kousnutí. Please believe me. Look, I want to, kid. Jenomže my se jim snažíme vysvětlit, že to byl pes, že jo? Ale oni nám nevěří. Alright. Let's see. Whoa, hey, watch yourself. Hey, don't look at me like that. You're the one that's bit here. Ale Peter se zdá, že to přece jenom zkontroluje. No, samozřejmě takovouhle ránu by přece nemohl udělat zombík. Těžko říct, ale mohl by to být pes, dobře. Takže začínají být trošku na pochybách. Kam šel ten pes? Zabila jsem ho, utekl, nevím. Zabila jsem ho, to je asi nejlepší. Říkat pravdu. No, tomu se to tady říká, ale ono to zas nebylo tak jednoduchý. Tak, teď se nás ptá, jestli mu říkáme pravdu. Ano, říkáme pravdu. Dobře, tomu stačilo, Peter nám věří a to je důležitý. Jo, a ten druhej to je Luke. Super. Takže máme aspoň nový kamarády. Well, I'm sure I ain't willing to leave a little girl in the woods to die when we got a doctor with us that can make a call. We can have Carlos take a look at it first. Aha. Takže oni mají ve své skupině doktora. You don't have to remind me of that, boy. Right. Sorry, sir. Dobře, a Pete je asi nějaký náčelník skupiny. Ježíš, náčelník, to zní jak nějaká indiánská, to je blbost. Je to vůdce, lídr té skupiny, jako něco byl předtím Lee. A je to takovej velký sympaťák, řekl bych. Malou holku by prostě v lese nenechal umřít. Tak a jsme hodně unavený.
Oh. A myslím, že umdlíme. Jo? Přesně tak. Tak jo, to je pro dnešní díl všechno. Já vám děkuju za to, že jste ho zhlédli, doufám, že se vám líbil a doufám, že se těšíte na další. Prozatím se mějte krásně, nezapomeňte dát like, pokud ano, a adios.